Ahoj, děti. Jsme na straně nadepsané A, prázdný kruh a pustíme se do prvního cvičení. Co pak nás tam čeká? To se dozvíme v zadání. Kdo dokáže přečíst tohle zadání? Je tady obrázek neboli piktogram papouška. Děkuji za nápovědu. Opakuj. Co budete opakovat? Hm? Tady je básnička. Budete po mně opakovat jednotlivé řádky. Já ho vždycky přečtu, chvíli počkám, vy to zopakujete a potom půjdeme na další řádek. Ano? Fajn. Jste připraveni? Jdeme na to. A je jako Anička. Co má ráda jablíčka? A je žebřík u jabloně. Anička si leze pro ně. Výborně, zvládáte. Je to nová básnička, tak to zkusíme ještě jednou. A nyní, prosím vás, si více prohlížejte ty obrázky, které jsou na konci každého řádku. Jo? Tak ještě jednou. A je jako anička, co má ráda jablíčka. A je žebřík u jabloně. Anička si leze pro ně. Výborně. A já mám pro vás překvapení. Tady je další stránka. Je tady obrázek, piktogram, pusinky. Co to znamená? Vypravuj. Hm. Ale tady nebudeme vypravovat, tady budeme spíš povídat, říkat tu básničku, ale tentokrát z paměti podle těch obrázků. Tak to zkusíme. Pojďme na to. Všichni dohromady. A je jako Anička, co má ráda jablíčka. A je žebřík u jabloně. Anička si leze pro ně. Výborně, že byste to neskusili sami. Ano, tak teďka úplně sami. Tak, zvládli, pro kontrolu ještě jednou se mnou. A je jako Anička co má ráda jablíčka. A je žebřík u jabloně, Anička si leze pro ně. Fajn, takže vy jste se dokázali dnes naučit básničku, která patří k písmenu A.